Jenom tady takový problém, že byly kolem, jinak pohoda, všechno máme. Dobrý. Cesta byla dobrá. A takto, ale vybojovala jste teď nějaké peníze na éře? Říkám, že ne, že to Je nedopadlo. zablokované. Ano. Aha. To jsou takové ty Tak to je běžné chyba, že se nepodívala na... přízemní Ano. starosti, ale vlastně jsme položit, jak se říká. Mirkovi, Já Ahoj. tě zdravím srdečně, ahoj, ahoj, ahoj. Jak se máš? Toto je moje sestřička Lenka. nemá Ahoj. nic přehled. My jsme nás viděli. Jo, A čau, tady je. čau. Ahoj. Tady. No, Ano. To je po Ostravsku. To říkám běžně. pane Vlad, My se ještě na to připravíme, tak zatím.